Dobrý den, pane Beganovič. Chtěl bych se vás zeptat na první zápas s Curychem. Co si o tom myslíte, jaký máte názor? Tak v prvním utkání určitě jsem více spokojený, než tam následujícím. Kluci ukázali vůli hrát s nejlepším celkem z Evropy. 2-0 vedení v jistý moment napovídalo, že bychom mohli překvapit, ale určitě síla švýcarského celku Grasshopper Zürich převládla a celkově s prohrou 9-6 můžu říct, že jsem spokojený, protože prohráli jsme možná o tu jednu minutu třídu a zápas mohl dopadnout klidně remízově. Bohužel pro nás prohráli jsme, ale 9-6. Vzhledem tomu, že za Grasshopper Zürich hraje nejlepší hráč světa Dejan Stankovič, myslím si, že jsme i dobře dopadli. Druhý zápas jste měli s Artfulem Bratislavou. Jak zhodnotíte tento zápas? Tak zápas s Bratislavou byl zajímavý v tom, že měli jsme možná, trochu si říct, v začátku navrch, mohli jsme dopadnout lépe, ale bohužel dva zranění hráči, jako je Filip Kuncel a Denis Lanke, který se zranil v tomto utkání, tak bohužel neměli jsme dostatek kondičních sil, aby jsme vydrželi krok se slovenským mistrem a dohráli vítězně, bohužel jsme podlehli 5-2. Určitě stojí za to zmínit, že naše nová posila brankář nás maximálně podržel, Jan Kalina, a určitě jsme rádi za tento přínos. Nicméně nezbývá nám nic jiného než zítra věřit, že urveme nějaké body. Nahrál jste mi na poslední otázku, jak se připravíte na zítřek? Tak zajímavá otázka, protože v podstatě ještě teď zvažujeme, kdo by mohl být náhradníkem adekvátním za zraněné hráče. Ještě uvidíme, jak se budou ty zranění chovat. Je možné, že hráči budou zítra schopní nastoupit. Ještě uvidíme. V podstatě budeme se snažit najít nejlepší řešení, aby jsme minimálně 3 body získali zítra. Tak vám přeju hodně štěstí a na zítra se uvidíme.